Ano. Takže teď nastala písnička, kterou zaspívá Roman. A až určitě začnete slyšet první tóny, tak se vám bude znát velice povědomá, protože melodii znáte určitě úplně všichni. A nám tuto melodii otextoval náš kamarád Miloš Kaplan a nazvali jsme si ji Šrek. Když sejdu vzor až do údolí a přijdu ke kránku se solí, jen přivoním a už mě nic nebolí. Nad kytarou tam chlapík hrál, mince mu házej na putrál, a já stačil říct dušem, aleluja.